Ahoj, vítám vás u dnešního videa a u dnešního videa to bude s Vítkem, jak jinak. Poprvé s Vítkem, vidíte palec, poprvé s Vítkem na hřách, tak budeme hrát Agario za můj serveru. No, takže jdeme koukat. To se na Expertion. Dá si to a jdeme na... Negráme Davča lid, jak jinak. Tohle. A dej party dej. Party, no. budeme party. Tak jdeme. Konec. To je krásně vidět, hodně pěkně. A jdeme na to. Vidíte, že už mám 31, protože jsem větší level. Jestli jsi to nezapomněl. A má nás jeden sežral. Pozor, nás někdo honí. Se vidíte, tak konc vidíte, jak je, no nevím, jestli to vidíte přesně. No ale možná jo, už natáčíme minutu. Už, no a máme teď 57, 80, počkat, 92% už máme. Pozor, to je armáda vlků nějaký, nebo co to sakra je? Ježíš, sežer nějakýho. No dobrý. Ty vole. To škoda, no, nevím. Jo, a abyste mě víc poznali, takže čau. Teď už jsi byl u jednoho videa, ne? Já, to bylo jen seznámení. Což když si mě nepamatují lidi. Máme pěknou kosku. Proč jsi rozdělil? Protože pak sbíráš víc kostěch. Předtím si říkal, že to je na hovno. Teď máme... Ježiši. 65 expů, nebo jak by se to nazývalo. Jinak mi posílejte do komentářů, protože mi skoro nikdo nepíše, jaký mám hry natáčet, jako. No, třeba... Můžu natáčet i Counter-Strike, ale nemám tu úplně plnou verzi. Máme takovou blbou, ale jak se to je na 1.4 nebo co to je, to nevíme. Tu vám již tak na nějakém videu ukážem. Ano, to určitě. To se musí vždycky udělat. No a teď nemám už nic říct, ale můžeme se koukat, jak hraje Davča. Davča, tady máš samý ty. A teď si čert tohohle mniuse. Teď má Davča 146 expů. Takže... No nic. 160. 181. 173. Tady jsou nějaký Japonci. Tady vidíte. Japonci nějaký. Točím. Cože tady sežrali? No tak skvělý. To no. jsem měl tolik těch expů. Už natáčíme 3 minuty. Jo, máme 13 těch. 13 je level. Takže podrž to jednou rukou. Máš svoji jednou rukou. Skoukej. A pracuj jdu. No a hlavně natáčíme ten samý den. Takže teď nemám nic jiného. Saša. Ještě zase sežrali, ne? No tak nebudem to prodlužovat, no tak těch hodně dlouhých videí. Že to je nějaký, ježiši, co to bylo? Co zelenýho. Bylo to hnusný, že jo? Jo. Jsme teďka žlutí. Jinak mi tam hlavně nepište, aby jsem natáčel ty, jak se to jmenuje? Five Nights at Freddy's, to fakt nebudu hrát, je to teda hrozný a strašidelný mi přijde. Strašně to není, teď máme 44 expo. Zase, ježiši, Davčo. A mohl bych si to vyzkoušet taky. Ano, teď půjde za chvilku Vítě. Ano, přesně tak, protože jinak bych ten nebo ten má 68%. Nebo expo, nebo jak nevím, jak to vy říkáte. A tady se nám někdo zase, dělej. Musíme nazbírat expy. Ne. Tak jsme v PDW. Tady je ta hnusná. Aha, ona jich je. Máme 114. 116, no už. Vlastně to pořád. 140. 140. 4.
Tak kolik máme teď? 200, určitě 230, 221. 300. 321, no. Hele, to je ten hnusák, fuj. To vyhrává, zatím je nejsme ani v tabulce. Takže se omlouvám, ne, že nejsme tak dobrý. Jo, ale bez urážky, jak jsem to řekl. Hej, tady je, ne! Ale on chápe, že mě nalákal. Tam, že jo, lidi nalákujou. Tak dej 9. Tak jo, podrž to. Uvidíte poprvé hrát. Čekaj, já jdu na super. Vidíš, tady to moje ségra jinak? Jo, to je taková. To vypadá hrozně. 160 korun, ježiš, tak málo. Kolik jste předtím? Takže jdeme hrát. Ježiš, jsme krásně oranžoví. No, mám 28, bude 29, 30. No, to jsou tyhle ty minuse. To je toho. Ne, on nesežral. Bože. Boží. Je taková sršeň. Já, to je spider. Ne. Se přiznám, já nejsem takový profesionál v Agaru. Nesežral tohle. Chame, to je nějaký Číňan. Ne, to určitě psal číňansky. Ježiši, pojď sem. Ježiši, co to bylo? Ne, Ale mě tam nechoď, on tě láká. já vím. Ještě já nebudu tady nikoho honit, já jdu. Ježiši. Bože, sežer ho. Víš, že můžeš se rozplovat. Ty bogo. Continue. Asi. Jo, party už máme, ježiš, jsme to tady. Jo, my jsme ty jsou tady všechno, bože. Sežer ho. Ne. Mám 40. Až se Vítě zabije, tak to skončíme. Protože to nechcem dlouho neprodloužit, já jsem doseknul. Už jsem si hrál. Bože. A super, nemůžem tak dlouhý videa, nevím proč. Jídavče jednou říkal. Protože by nám nešli na YouTube. Proč? Dobře, jsou dlouhý, že jo? Ty vole. Tak my se s váma loučíme. Tak, čau. Ahoj.